Dnes v 9 hodin ráno bylo na základě soudního rozhodnutí zahájeno vystěhovávání rockového klubu Bunkr v Praze 1. Následkem pasivního odporu návštěvníků klubu se však podařilo vystěhovat pouze nepatrnou část inventáře. V odpoledních hodinách byla exekuce, která je podle spolumajitele klubu Richarda Němčoka protiprávní, přerušena s tím, že bude pokračovat zítra o 8 hodin ráno. Podle starosty Prahy 1 Jana Birgemajstra, Richard Němčok užívá prostory klubu neoprávněně a exekuce je jen výsledkem mnoha soudních jednání, která se kolem Bunkru vedla. Pan Němčok v podstatě již delší dobu užívá nebytové prostory bez právního titulu. Jak uvedl Jan Birgemajstr, obvodní úřad projevil snahu se s panem Němčokem dohodnout na řešení přijatelném pro obě strany. Jedno jednání, na kterém byly předneseny požadavky úřadu, proběhlo. Jednalo se o tom, aby řekněme mezi 1 hodinou v noci a 6 raní neprodukoval klub do ulic Pilce. To je významný problém té kauze. Dohodli jsme si další schůzku, paní Čoch se na ní v podstatě bez omluvy nedostavil. Pan Birgemajstr mi naznačil, že teda, ať začnu platit nájmy, který platím celých 5 let, nebo kolik jsem tady, ale bytovýmu podniku, protože s nima mám smlouvu. A s obvodním úřadem žádnou smlouvu nemám. Richard Němčok také odmítá obvodním úřadem navrhované omezení provozu doby. Dnešní přerušení exekuce považuje pan Němčok za dobrý impuls do začátku. Zhruba od 1:30 odpoledne považuje Richard Němčok klub Bunkr za oficiálně otevřený a je rozhodnut tento stav udržet do té doby, dokud to bude v jeho silách.